OK, takže čo zlidí, já vás vítám u dalšího vlogu, dneska je 21. března. Ano, asi moc dobře víte, co to je, LED světla. Nepotřeboval jsem tomu ani návod, jo, už to tu mám teda dva dny, ale když jsem furt měl pořád nějaké videa, tak jsem si řekl, natočím to později, jo, hnedka to za chvíli zapnu. Já to mám tady, tady, až po ty dveře. A tady taky, samozřejmě. Tady už to nemám, to už mi to přišlo takové blbé, protože to už by bylo moc. Já teďkom vypnu soundbox, hnedka vám to ukážu. Jo, protože já tady mám k tomu takový ovladač a já to zapnu, tady je on, ale nevím, jestli to je zapojené, hele. A už to svítí, toto se mi nejvíc líbí, tady to. A můžu tu nastavovat prostě barvy, jo, tady kliknu na zelenou a budu tu mít zelenou, jenomže teďkom tu mám přenastavené. Takže to moc teďkom nefunguje tak, jak by mělo. Já to chci to na jednu barvu, jenomže to teďkom nejde. Tady mám slow, jako slow motion, to je prostě pomale, v angličtině. Tyjo, to bliká jak blazen. Takhle jsem to ještě nikdy neměl. Já jsem to vždycky nastavoval na slow-mo. To blikalo pomaličku, protože takhle to je nejlepší. Není to až tak moc, jako protože kdybych dal toto, tak by to tu takhle skákalo a mě by za chvíli z toho začalo hrabat, takže ne. A dokonce to ohladá i podle hudby, takže kdybych pustil písničku nějakou, tak to začne blikat. A ještě to ovládá hlas, proto to taky tak bliká. Ono to dokáže všechno. Jako já jsem fakt za to rád, sice to stalo 200, ale za to to je nejlepší prostě. Já jsem věděl, že si to mám koupit, ale já to vypnu, tady je off, už to nejde. Popnu zpátky soundbox. Šup. A už svítím, už jsem tady, už jsem zase zpátky, čau. A ještě tady ty hodiny, navíc ty jsou svítící, ale oni moc nejdou vidět a teďkom jak tu mám ty LED světla, tak to teďkom svítí úplně jak blázen, jo, protože ono se to nabíjí u světla, je to takhle lepší, no. Takže jako já jsem fakt za to moc rád, protože jako nebýt tady těch světel, tak furt tu mám tmu, furt to můžu mít zapojené, fakt jako je to super, strašně super věc. Já jsem za to neskutečně moc rád, mi to takhle vyhovuje, je to takhle nejlepší, mám to tady až potuť, prostě všude, akorát mi ještě napadlo, že bych si dal něco tu, ale já mám pocit, že tu bude zase moc přesvícené, no jenomže, no ale zase to je taky blbé, když to je takhle tu a takhle tady, že jo, takže prostě já bych musel tady dát jenom jednu barvu a tady by to blikalo, jenomže to by bylo asi úplně o ničem, že jo, takže to asi úplně ne, hele lidi, to ne, ale mohl bych zkusit, no uvidíme, nějak to tu ještě vylepším, ale můžu vám ukázat, co to všechno dokáže, já to zase zpátky vypnu, protože takhle to bude lepší. Jo, teďkom tady svítí ty hodiny, vidíte to? A ono to svítí, i když se toho dotknu. Vidíte to, jak to bliká? Já nevím, jestli to vidíte, ale protože to na videu asi moc dobře vidět nepůjde. A je to tím, že každý člověk má v sobě takovou energii s elektřinou. Prostě máte elektřinu v sobě. A taky se divím, proč vás to zabije, ale vím proč. Protože to už je prostě jiná elektřina, když třeba strčíte, já nevím, něco do zásuvky, něco, co tam nepatří, tak vás to zabije, protože už to je moc. A je to navíc jiná elektřina, takže to asi úplně není ono, no, ale tak kdo by strkal něco do zásuvky, že jo, takže jenom abyste věděli, že máte v sobě elektřinu, nevím, jestli to víte nebo ne, ale taky jsem se divil, toto se mi líbí nejvíc, toto je nejlepší. Mám ještě aplikaci na to, tam se dá ještě nastavit plno věcí, dá se to nastavit i na Bluetooth, já už to vypnu, protože zbytečně to teďkom svítí, tak zapnu zpátky tohle, můj kamarád věrný, mu tak říkám. Můj Pepa. Tak jo, tohle už je všechno. Já doufám, že se vám tenhle vlog líbil. Budu moc rád za like, za odběr, za sdílení, však to znáte. Díky moc a zase u dalšího videa nebo vlogu. Čau!